Tak dnešní zápas to bylo na netradičním postu, jak se vám hrálo? Tak hrálo se mi moc dobře, ale zvládli jsme to, takže dobrý, no. Dostali jsme jenom dva góly, takže na to, jaká byla obrana, tak si myslím, že to je taky dobrý. Bylo to hodně těžký ten zápas otáčet, protože ten dvoj byl dost nepříznivý, vyloučený dva góly. Tak vždycky je to nepříjemný, když prohráváte, ještě když máte vyloučeného hráče. Ale někdy to ten mančaft tak stmelí, že prostě zapnou na plný obrátky a takhle to většinou dopadá, jak to dopadlo dneska. Stmelil vás třeba i ten velký počet absencí? Tak samozřejmě to nebylo jednoduché, to postavit, když nám vypadly opory, řeknu, který vždycky prostě, na který se to stavělo. No ale nějak jsme to postavili a vyhráli jsme, no. Vlastně před tím zápasem, myslím, že Roman Hudník říkal, že hlavně se chcete důstojně rozloučit, vyhrát. Povedlo se to, jste rádi, že jste se takhle rozloučili po té ligově úspěšné sezóně s fanoušky? Já myslím, že to bylo úplně maximálně nejlepší, co, jak to mohlo dopadnout, ještě když se takhle v deseti podařilo točit zápas, padlo hodně gólů, takže si myslím, že i diváci mohli být spokojení, takže se to povedlo. Je složitý hledat třeba motivace do takového zápasu, vlastně, kde už jste věděli, že postupit, že už postup vlastně veře vůbec není? My jsme měli motivaci, chtěli jsme se, jak říkala Roman, rozloučit s divákama vítězstvím a to se podařilo, takže si myslím, že se to zakončilo tak, jak se má. Ne, mrzí vás jako třeba zpětně, že v té evropské lize se ten postup nakonec nezdařil i vzhledem k tomu, jak dobře se vám daří v lize? Tak mrzí nás hlavně zápasy s Astrou, který jsme měli vyhrát, ty jsme nezvládli a myslím si, že se dalo z této skupiny postoupit. Co se týče celkově hodnocení vlastně v Evropě po tomto zápase úspěšném, tak trošičku rozbil tenhle smutek, to zklamání, že jste nepostoupili? Tak jestli trošku, možná malinko, tak by se dalo říct, že možná jo, ale určitě jsme chtěli postoupit, to se nepodařilo, takže to zklamání převyšuje ten dnešní zápas, si myslím. Tak nezačalo to pro nás dobře, měli jsme jednu úplně jasnou šanci, kdy Kopy tam za stavu 0-0 šel sám. Nedal, potom penalta, červená karta, druhý gol, takže vyvíjelo se to hodně špatně, no, ale naštěstí je to fotbal a obrátilo se to úplně neskutečně, takže úžasný zápas pro nás. A co jste říkal vlastně na tomu minulou Matuše Kováčika? To je to fotbal, no. Přináší chyby a byla celkem velká. Trošku jej Lukáš možná zazmatkoval, nebo stane se to, šáhl po něm a byla penalta červená, takže je to takový dvojí trest pro nás. Kdyby třeba dal gol, tak furt se hraje v 11, ale ten zápas byl takový a my už jsme tady jednou hráli proti Spartě v 10, takže máme to oskoušený a zase jsme to zvládli. Bylo to těžké vlastně hrát v 10 a vy jste na ně měli vlastně už od začátku? Já myslím, že jo, tak oni kombinovali, občas jsme hráli hodně dlouho bez balónu, ale na druhou stranu, když jsme balón získali, tak jsme dokázali být nebezpeční, takže i tak jsme jim celkem zatápili a nějaké šance si vytvářeli. Jak to bylo při tom vašem gólu? Myslím, že dva ti hráči se tak strhli s krmím a já jsem tam vyplaval sám, krmí to tečoval a na zadní tyči jsem byl úplně sám. Jo, a musím se přiznat, že jsem to chtěl lobovat na zadní, ale podjela mě noha, takže jsem to špatně trefil a byla z toho taková nahrávka. No. Šťastná. Vlastně před zápasem jste říkali, že hlavně potřebujete se dobře rozloučit s fanoušky, nejlépe výhrou povedlo se to, jak měnit mohlo. No určitě, no, tak říkám, ten průběh zápasu byl divoký a neskutečně, snad jsem takový zápas nezažil, takže jsem rád, že jsme konečně zvítězili v evropské lize a doma se rozloučili vítězstvím. Je to pro vás takový jako potvrzení, taková teď pro tím dobrým pocitem, že jsem teda zlepovala hlediska? Tak určitě je důležité vyhrát, zvlášť té evropské lize, říkám, ta série byla dlouhá, v lize se nám hodně dařilo, v evropské lize míň a když si myslím, že jsme na to měli postoupit, nezvládli jsme dvoje utkání s Georgiou a to rozhodlo, ale i tak každý zápas Evropské ligy je svátkem pro nás a je skvělý, že jsme vyhráli.